Ještě nejdřív bych se omluvil za totální retardaci a nepochopitelnost. Tak jo, díky. Tak já to vystřihnu. Tak pojďte si kam svině. Pojďte, Ondříko, pojďte tím. Až svině. Počkej, ty už natáčíš? Ano. Sakra. Sakra. Tak pojďte se. Já to vystřihnu. Dělej, dobře, jak to nechám. Já to vidím, to je co? Proč já? Pojďte sem, oba dva, pojďte sem, nebo... Pojďte sem vedle mě. Pojďte sem vedle mě. Pojďte. Asi mě. To nic, počkej, začneme. Tak jo. Uklidníme se. Říkám, uklidníme se, já tě vidím. Začneme, prosím o klid. Pořádně se zaschová. Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska bude představení nás, jakže se bude jmenovat? Bobotýři. Dneska nás bude bobotýři. No, au! Protože budeme brutálně retardovaný. A budeme natáčet normální videa. No vlastně normální videa asi těžká, tady jsou ty dva debilové. Honzo, pojď se ukázat. Oddej, chlapec. Oddej, chlapec. Spoura! Prosím, můžete. Hej, ne, prosím, abych aspoň něco řekl. Prosím. Aha. Tak jo, budeme. Asi jsme 3, logicky. Brutální kokoti. Tady je budeme vzdát. A tady ta debolka, to je kubíček. A tady, počkejte. Tam ta kokotka. Tohle ne. Pojď, no tak, tahle ne. Tamhle, co tam, to je ta bedínka. Já myslím, že to je měkký. Já myslím, že to je měkký. Já taky. Pojď sem, aspoň se ukázat, pojď sem, prosím, Honza. Prosím. Tak ho vidíte? Vidíte ho tady to? Nech toho, je to čupička tady ta. Nech to. No, tam zdrháš, pojď sem, aspoň prosím, Honza. Nevidíte to? Musíš jít trochu u tebe doleva. No víš, jak to je. Mach to. Pojďte sem. Pojď sedni si, Honzičko. Tak tady to je Honzička. Honzička, naše malinká Honzíčečka. Ne. Taková hnusná debilčečka. Au! Ty. Je to brutálně lek. Zlobí